Takže BK Lokomotiva Plzeň prohrává proti BE 4 Praha 36-83. Já bych tady poprosil Šimona o zhodnocení zápasu. Takový 7 z 10 je mohl to být lepší, ale toto v pohodě výkon. A co říkáš na váš týmový výkon? No, taky to mohlo být lepší, nějaké chyby tam byly, jak se musí probíhat a tyhle různé věci, ale jinak to bylo v pohodě. Dobře, děkuju. A zeptám se pana trenéra, jak by zhodnotil zápas? Na to, že jsme určitě favorit nebyli, tak si myslím, že kluci dokázali aplikovat nějaké věci, které jsme do té hry dostat chtěli. Střídali lepší pasáže s horšíma a soupeř samozřejmě zaslouženě vyhrál, ale myslím si, že paradoxně jsme podali lepší výkon než v dnešním prvním zápase. Kluci hráli uvolněně a doufám, že budou pokračovat v jejich zestupní tendenci ve výkonech v dalším turnaji, aby jsme, budeme hrát o 9. až 12. místo, aby jsme začali vyhrávat a zbytek zápasu už skončili vítězně. Dobře, děkuji a hodně štěstí. Děkuji. Takže BE 4 Praha poráží BK Lokomotiva Plzeň vysokým rozdílem 83-36. Poprosím Filipa o zhodnocení zápasu. No, dávali jsme dobrý přehrávky, hráli jsme spolu a doufám, že takhle budeme pokračovat dál v turnaji. Dobře. No, my jsme se snažili dávat koše, ale bohužel nám to tam občas nespadlo, ale doufám, že nám to tam bude padat. Takže budeme pokračovat. Děkuji, kluci. A ještě bych se vás zeptal, jak se vám hrálo v Děčínské hale? Dobře, mně se Děčínská hala velmi líbí. Dobře, děkuju. A mně se taky líbí a je to tady dobrý. Dobře, a ještě se zeptám paní trenérky, jak byste zhodnotila zápas? No, já musím s tím trochu nesouhlasit. Vůbec nám to nepadalo, ale vůbec. Kdyby nám to padalo, tak by to byl ještě mnohem hezčí výkon, ale my se na ty koše zvykneme, takže to bude vypadat líp příští zápas. A jaké jsou vaše ambice v turnaji? Vyhrát. Dobře, děkuju moc.